Zdravím vás, přátelé, pojďme se trošku vrátit v čase zpátky a ukázat si dvojkový Superb z roku 2014 za 389 tisíc korun. Ahoj, přátelé, zdravím vás z další prověrky. Proč tohle auto natáčím? Jelikož je to dvojkový Superb za skoro 400 tisíc korun a mě zajímá, jestli tohle auto tuhle cenu opravdu má. Auto jsem si zatím oběhl lakoměrkou a hodnoty na všech dílech jsou původní. Auto je z roku 2014, jak jsem již řekl, na je to má něco málo přes 200 tisíc kilometrů a pod kapotou máme benzínový atmosférický motor s obsahem 3,6. Takže samozřejmě nesmí chybět automatická převodovka a pohon 4x4. Pojďme si to ukázat. Jak jsem říkal, hodnoty laku na celém autě jsou původní, lak vypadá velice hezky. Jediné, co se mi tak trošku nelíbí, tak jsou kliky na dveřích, které mají úplně jiný odstín, než je barva auta. Řekl bych spíš, že se jedná o to, že auto je nastříkaný bílou perleťovou barvou a na těch klikách stářím a tím, jak na to svítí sluníčko a podobně, tak ta barva prostě odchází. Nějakým způsobem zežloutne a vypadá to potom takhle. Malinko to ve mně evokuje, vzhledem k tomu, že auto je původem z Německa, tak malinko to ve mně evokuje pocit klasického německého taxiku, ale myslím si, že 8letý nebo 7letý auto z Německa taxi by vypadalo úplně jinak. Takže nemyslím si, že tohle je německý taxík. Navíc v Německu by si nejspíš nepořizovali taxi auta s tímhletím motorem. Co říkám na tenhle motor? Za mě 3.6 určitě jeden z těch povedenějších motorů. Minimálně lepší varianta než 1.8 TSI. Ale také to má své úskalí. Samozřejmě vysoká spotřeba, s tím je potřeba počítat. Další věc, máme tady čtyřkolku, takže je potřeba hlídat olej v Haldexu, pravidelně měnit a podobně. A je zde zase větší pravděpodobnost nějaké dražší opravy. Automatická převodovka DSG. Vzhledem k tomu, jakou auto má sílu, tak dostává dost zabrat. A tak u těch aut vídám, že v nájezdu kolem 200-300 tisíc kilometrů nějaké chybičky na tom DSGčku už jsou. Jinak nějaká lehká spotřeba oleje, s tím je také potřeba počítat, určitě je potřeba si zkontrolovat hlasitost rozvodu při studeném startu, ale jinak za mě celkem povedený auto. Myslím si, že minimálně zajímavá alternativa, když někdo nechce naftu, klasickou 2-liter TDIčko, tak určitě bych šáhnul po 3.6. Auto za mě s tímhletím motorem jede velice příjemně. Pojďme si nejprve ukázat interiér, jak vypadá zhruba po 200 tisících kilometrech. Za mě taková klasika, samozřejmě viděl jsem na tenhle nájezd i hezčí interiéry, ale určitě to auto není zničený. Nějaký drobný oloupání tady toho chromu, který je na tom nalepený, dále, jak vidíte, výdech topení, ta spodní lišta prostě je nefunkční. A v poslední řadě, na co jsem zatím přišel, tak ačkoliv jak zapneme nezávislý topení, tak nezávislý topení nefunguje. Pojďme si poslechnout studený start a říct si něco dál k tomuhle autu.
Já nevím, do jaký míry jste to slyšeli, já jsem ten studený start slyšel malinko jinak, protože jakmile jsem si přehrál to video, tak ty pazvuky, které mě se tam osobně nelíbily, tak jsem tam neslyšel, ale a navíc vibrace, drobné vibrace, které byly od motoru, vzhledem k tomu, že auto zhruba první minutu trošku hůř spalovalo, tak za mě ten studený start nebyl úplně 100%. Čekal jsem možná trošku lepší, na druhou stranu neříkám, že ten motor je úplně špatný, ale rozhodně slyšel jsem už lepší starty u 3.6. Můžou být na vině nějaký svíčky, cívka, něco podobného, těžko říct. Těžko takhle odhadovat tle poslechu, spíš jenom říkám, co asi by tak mohlo zapříčinit ten nepravidelný chod motoru. Vzhledem k tomu, že se jedná o verzi Laurin a Clement, tak zde nechybí téměř vůbec nic. Interiér vypadá opravdu velice zachovalé a jak vidíte, tak zde máme například i větrané sedačky, které opravdu bývají u těchto aut velice zřídka. Za mě moc hezká výbava a někomu se třeba nelíbí ta hnědá kůže, já musím říct naopak, že mně se ta hnědá kůže, vzhledem k tomu, že i například i na volantu a na palubní desce, mně se to líbí moc. Po drobném zahřátí slyšíte, že motor však běží už bez jakéhokoliv problému. Bylo tam drobný zavání ze začátku, při tom, jak ten motor byl studený, ale takhle, jak běží už teďka, tak běží každý motor 3.6, který znám z prověrek. Je trošku škoda, že na projížďku se nedostanu bez prodávajícího, protože chtějí jet se mnou, protože rád bych vám natočil nějaký dojmy zpoza volantu, protože myslím si, že jízda v tomhletom autě každý den je opravdu zážitek. Ta 3.6 se k tomuhle autu fakt hodí. Někdo bude říkat, že auto s tímhletím motorem je nesmysl. Ano, je to tak trošku napůl pravda, ale na druhou stranu v jedné věci s váma nemůžu souhlasit. Ukažte mi dneska auto s takovýmhle motorem, který bude spolehlivý, ten jakoby relativně spolehlivý, relativně levný na opravy a zároveň budete mít takovýhle požitek z toho auta. Já těch aut moc neznám, takže opravdu musím říct, 3.6 je prostě zajímavý auto. Když sedím v autě a poslouchám ten motor, musím říct, že mi tam jedna věc trošku nesedí a to je, že teďka na volnoběh, když stojím a ten motor je malinko zahřátý, tak ten motor neběží vůbec klidně. Rád bych vám to natočil, ale on to natočit nejde, protože jsou takový drobné vibrace, takový spíš kopance ze spoda. Opravdu, jak kdyby jeden válec hůř spaloval. Ten motor neběží vůbec tak hezky, jak by běžet měl. Uvidím, jak se auto bude chovat za jízdy. Tenhle ten projev je třeba dost podobný jako u 1.6 MPIčka, jestli si pamatujete ty motory, tak u nich byl projev takovej, že ten motor vypadal, jak kdyby vynechával. Ale to byl standardní jev u těch motorů. Ty motory, to byla spíš vlastnost, než úplně vada. Ale u těch 3.6 já mám zkušenost, že běží opravdu velmi kultivovaně a necítím u nich takovýhle vibrace jako v tomhletom konkrétním kousku. Důvod, proč vám v každém videu opakuju, že je potřeba kontrolovat funkčnost všech věcí, není jenom ten, že ty věci jestli fungují nebo nefungují, ale protože spoustu věcí vám samozřejmě diagnostika ukáže, ale některé věci prostě na první pohled nemusí být tak úplně zřejmé a proto je doporučuji všechny vyzkoušet, protože vylámaný tlačítko ovládání hlasitosti na volantu vám asi diagnostika úplně neukáže. Takže jak říkám, kontrolujte všechno, jak diagnosticky, tak je důležité je zkontrolovat ty věci i takhle manuálně, vyzkoušet si je, zda fungují či nefungují. Tak já už mám po jízdě, s prodávajícím jsme celkem příjemně pokecali, i když řeči typu, co bych chtěl od takhle starého auta, samozřejmě to souhlasím. Bez pochyby, ale je to přece jenom pořád dvojkovej Superb za 400 000 korun a určitá kvalita zde prostě bejt musí. A hlučný diferenciál u tohle auta je na mě trošku horší, než bych úplně asi čekal. Na druhou stranu auto jde krásně za plynem, řazení je naprosto perfektní, bez jakékoliv chybičky. Téměř všechno tady fungovalo, jak jsem zkoušel, až na ty věci, které jsem vám předtím ukazoval. A teď si auto budeme zvednout a podívám se, jak vypadá ze spoda. Jo, a ještě abych nezapomněl, tak si myslím, že bude malinko už horší podvozek. Auto přece jenom je na 18, takže dostává poměrně dost zabrat. Od zadní nápravy je poměrně dost velký hluk. Možná jste si na začátku všimli, že bylo málo chladicí kapaliny v expanzní nádrži. Po zahřátí tam máme na minimum, takže určitě po koupi doporučuji dolít chladicí kapalinu. Koukneme ze spoda, jestli náhodou někde
drobně neuniká chladicí kapalina, ale těžko říct, proč tam té chladicí kapaliny je méně. Vídám to poměrně často u těch aut. A nejenom u těch 3.6, ale i u naftových verzí. Auto jste ze spoda viděli, za mě nic neobvyklýho. Vzhledem k tomu, jak jsou nabarvený brzdiče, vzhledem k tomu, že na těch kolech jsou zimáky, tak bych řekl, že nejspíš v létě na tom autě byly trošku větší pneumatiky a proto ten podvozek je malinko horší, než by měl být možná v těchto kilometrech. Těžko říct. Opravdu působí tak jakoby trošku víc rozbitě, jako by na tom autě byly jezdili třeba 19 nebo 20, něco podobného. Aspoň na mě to takhle působí. Dále, hlučnější diferák, auto řadí krásně, olej na výměnu, zvážil bych určitě i k tomu nájezdu, jestli neudělat olej v DSGčku a v tom diferáku a v poslední řadě udělat to nezávislý topení. No. Jako není toho málo, musím říct, že jsem čekal asi malinko trošku víc za ty peníze. Rozhodně to není špatný auto, to je o tom žádná, ale za ty peníze bych prostě čekal opravdu trošku víc. Co říct víc? Myslím si, že taková auta už nebudou, takže pokud někdo takovýhle auto chce, tak rozhodně najít slušný kousek bude dneska dost těžký, ale kupujte taková auta, protože opravdu nebudou. Já moc děkuju za to, že mě sledujete. Děkuju za to, že mě komentujete, budu moc rád, když mi budete odebírat. Doufám, že vám třeba zase tahleta prověrka, tahleta drobná recenze otevřela oči a ukázala v některých věcech, kam se třeba podívat nebo na co si dávat pozor, proto to dělám. A chci vám moc poděkovat za to, že mě odebíráte, mějte se moc krásně, dávejte na sebe pozor a nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.